normálně. Myslím, že tak ještě chvíli. Otočím tu bobičku. Cikáni, jdem je pozdravit, oni přijdou. Ještě je to. Počkej na naši pozor. Kudy jde? Počkej, Michale, uhni, počkej, já je natočím. Nazdar! Lísky máme. Dobrý večer. Já jsem taky. Čau, brácho, mám pro tebe lístek. To je krásné nástupiště. A tady to je ještě v pořádku, tady to předělávají. Týpek v chillu si tam palí trávu, ne? Teď dětma tady. Ty já vím. Vlak je připraven k odjezdu. Prdnul. Prdnul jsem prst i hodinky. Jsi sprdnul. Ne, rozbil jsem je. Ne. Jonáš si momentálně objednává novou věstu. Výbojku, kterou našel na bazoši. Hej, tady kalbrvo, já jsem si fakt nebudu, tady byl bez stresu. Ježiš Míro, ale ne***, ty to nevidíš. Ježiš Maria. Podívej se na ty světla laskavě, jo? Podívej. Smrti tady jak kuřák, to jsem říkal. Jo. Ty světla. A podívej se na tady napsáno všechno. Tady je toho kterýho uvážen. Oni to vyměnili ty dveře. Fakt? Jo. Oni nám vyměnili ty lampy. Oni nám vyměnili dveře. Oni tady není, už tady není vyměnili. A počkej, ono to je zamykací. My se nedostaneme na A kde je to nádraží? Tady. Já vás chtěl, že to bylo strašně, ale celkem podle. To teda není, oni to opravili. Oni to tady ale opravili. Právě jsme vyšli, jdeme na Hroznatí. Máme naše skupina a jdeme dál. Čau. Jdem. Pokračujeme dál. Právě jsme dorazili do Rudíkova a jdeme směr Hroznatín. Jdeme dál. Hroznatín 3 kiláky. Jdem. Jsme připraveni. Ano, kapitáne. Já vás neslyším. Ano, kapitáne. Kdo žije v Lásu na Němoří? Bad Bob Sperben. Yeah.